Ahoj, jak vidíte, tak dneska jsme na Stalinu. Začínal jsem tady skateovat, ale z nějakého důvodu jsme tady nikdy, ale fakt nikdy nenatočili Game of Skate, i když jsem jich tady hrál fakt jako nekonečno. Takže dneska je tady se mnou David, je tady se mnou Honza a dáme si Game of Skate úplně po celém Stalinu a na všech překážkách. Dan, protože klasicky nemá skate, protože se ho nechal někde v hale nebo v autě. Tak Dan, bude rozhodčí. A kdybyste si říkali, proč všichni jsme bez trika, tak je asi 35 stupňů a je tady fakt vedro. Někdo zasekla plechovka na botě. Tak co mi přijde hustý je to, že tady dneska nikdo není. Co mi stanovali, nikdo nestalo. Když jsem přišel prostě odpovědět na Stalina, tady nebyl ani jeden člověk. Jsme tady jenom my. To už není Stalin. Takže první, druhý, třetí? Ještě jedna důležitá věc, samozřejmě, že ten, kdo prohraje, tak platí rundu piv potom, až doskejtujeme. Jsem rozhodčí, takže bohužel jakoby ten, kdo prohraje, bude muset kupovat pivo i mě. Dneska nemůžu prohrát. Volí o tenhle ten debilní květinák, jsem tady neudělal tak dobrých 15 let. Yes! To jsem nečekal, já jsem myslel, že už odjíždím, ale kámo, když se dotkneš té země, tak přísám bohu, že se spaluješ. Ne, to není make. Tyhle ruky. Podle mě není make. Ne, udělám pronce i přes televizi. Manuál udělám tady. Kdyby se styděl dneska vždycky, no já pojedu tady manuál, možná. Let's go! Honza se rozhodl, že se přesuneme do nižšího patra. Tam to dřív chodilo tak, že jsem třeba začínal jezdit na Stalinu, takže jste neměli skateovat, tak jste museli jezdit dole. A když jste šli nahoru jezdit a třeba jste někomu motali, tak vás vyhodili zpátky dolů, bylo mega vtipný. Nevím, už to tak asi nefunguje, ale... To je postura, vole. Další Game of Skate dáme poměrně v Moskvě, tam jim ukážu. Jsme se rozhodli, že uděláme Game of Skate na svých domácích spotech. Tak to není možný. To normálně není možný, že David dostal čtvrtý písmenko na Backside Feeble. Hej, to je ještě trik, který normálně umíš, ne? Já se bojím to dělat teď. Jak jsem viděl, jak to posral. To je mají zem. Bude mas, ty písmenka. Nenechal jsem. Ne, hlavně, že to nesjede, mega jsem se toho bál. Tyve, jednou jsem šel nastavit na ty trápení. Hele, mám to, další toho sjedu dvanáctky. Je to vůbec trik? Není. Když řeknu, že to není trik, tak to není trik. Kámo, buzí, vole. Bohužel, no. Zdravý, vole. To ubalil jak jointa. Jsi úplně počkal, ne? Kámo! Tak David má poslední pokus. David má poslední pokus. Na kickflip na zemi je 4 písmenka, pokud to teď nevrátí, tak vypadne. Kámo, tak z týhle kickflip ani nezadát trik. Kámo, to dáš ty vole, ti věřím, pojď. No, dělej. Ježiš! Kamo, tak já už na Stalina nikdy nejdu. Ale víš co, je vedro. Jo, je vedro. On to super hrá, musím. Děkuju, Dané. Co jsme nejezdili? Se mi to komentuje, když nejezdím. To není problém. Dáme olíci přes červený. Tamhle.
sednu. Jako bylo takový otázky, no, ale... Dva metry si ujel a vypadalo to, že nejseš rozhozený, tak v pohodě. Dáme switch olí tamhle přes ty tři bloky. Ajajaj. No, no, karma. Dáme skočku teď. Frontside ven. Vrací normálně, tak dáme skočku zase. No. Jebe. Druhá střídačka. On zase zadá. Celou hru jsem čekal na to, než začnou zadávat normální pořádný tracky, který jsou lebový. A jak jim to jde? Hlavně vracej, ty vole. Honzovo přemýšlení, jak by tady dál za tracky nechýbal. Tam předělám taky to loading kolečko, úplně na 100%, kámo. Já mám něco zase na trojice, vydám backspinu třeba. Ty vole, byla i jiskra! Byla jiskra! Tak to asi bylo backspin. Tohle nastavení nikdy nejde. A nechám, aby se mu pílat. Zapřel. Týka to stýs. Já jsem se zapřel jak hovado. Ale já jsem taky překvapil sám sebe. Úplně 100% jsem čekal, že přijde zásek a nic. Lenochod zadává furt. Kámo, Lenochod je nejlepší přezdívka pro Honzu. To sedí, no. Zpomalenej. Tady přes bílou dolů udělám noseball. To byl docela velký sen. Zle jsem se rozplac. Tebe jo, no. Já jsem se ani neodrazil, kámo. Reálně se těším na ten pokus. Ten pokus. Nic. Ještě jsme nedělali žádný manuály, takže teď dáme manuálek tamhle na červeném. Buď gentleman. A jdem na skočku. Zkusím něco, co můžeme dělat oba, ale bude to těžký pro oba. Na tohle mi nebude ani vědět, když vypadnu. Ale... Můžeme to vrátit. Kurva! Teď to udělám. Pojď, má to hlavně. Co říkal teď? Teď musí Honza vrátit. Ten jak vypadává. Já jsem se trošku bál, protože kdyby mě Honza porazil na stranu, by to bylo dost divný. Bych se nemohl nikdy vrátit už. Nemusím představit lepší konec než tohle z toho. Kámo, fakt jsem chtěl, piči. Nice. Mega dlouhá hra. Dneska jsme to fakt natáhli extrémně. Doufám, že vás to bavilo. No a jestli jo, tak samozřejmě to nazdílejte a tak dále. Podpořte ten kanál. Děkuji moc a vidíme se u dalších Game of Skate a videí. Donejte v komentáři. Ne, já jsem mega rád, že jsme se zahráli na stole.